Muzeum fantastických iluzí a za ním je... Ajka. Cool. A lítej, lítej. To neletí. Ajko, ty se bojíš pána? Jo. No, to ale nemusíš. Pán je jenom obrázek. Co tam je? Blue. Mí nervy minus dneska. Ahoj lidi. Ahoj lidi a vítejte u tohoto videa. Lajky. Lajky. Dneska jsme v muzeu iluzí. Jo! Jo! Ahoj lidi, tady Tari, Arianka a Stáňa. Ahoj! Ahoj! A dneska vás vezmeme do muzea fantastických iluzí v centru Prahy. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajčiky. Odkaz na to. Ty jsi špinavá? A ještě byla Juicy. Oj, jak se hned pochlubila. Byla Juicy, a my tady nejsme, my jsme jenom iluzí. Ukaž, kde máš ten Juicy, Aiko, kam jsi ho vylila, ukaž. Kde? Tady je Juicík, a kde ještě? A tam je Juicík, no ano, ty ses musela takhle pochlubit. Kdyby se vám muzeum líbilo, tak dole v popisku máte odkaz na muzeum a my si jdeme prohlídnout všechny jejich atrakce. Tady můžete pořídit nejlepší fotky na váš Instagram. Libový, a my jsme se dneska rozhodli to sfilmovat. No a uděláme si pár fotek i, že jo? A lajkujte o 106, Aiko, jdeme na to. Musíš tak parkour. Ale ty musíš dolů, protože ty budeš furt dokola. Počkej, ona na to přijde. To je tohle vtipnější. O, o, tady je koště. O, ne, tady je koště, sorry. Hej, vy tam máte netopejry? Ne. Jo? Uí, už chytám zlatonku. Ne, to není zlatonka, to je netopejra. Nevadí. Lezem z obrazu. A, obrázky oživly. Tak vylezli z obrazu, jupí. O, tohle je masakr, tohle už mám na Instagramu. To si pamatuju. Stáňa tam vleze. Sedni si. Aha, tam se nevejde. Tvoje páne. Zkus to ještě jednou. Počkej. Aha, tam není větší díra. No tak se tak hezky netvář. Ne, no tak teď co tu vylezu. Zavolejte hasiče. Pomoc, zavolejte hasiče. Máme tu uvězněnou maminu. To jsou klučičí nohy, prej. To jsou, no. Jo, jsou to klučičí nohy. Příště si vemu pilu sebou. Bych to uvříz, když tak. Co, moji hladí? Jo. Takhle. Kámo, tak jak ses měl na dovči včera, co? Dobrý to bylo, hej, frajere, jo, jo. No my jsme byli na Mauriciu, co ty, kde jste byli vy? What the fuck? Cože? Ty se bojíš zrcadla? Fakt? To je tak vtipný. Tak makej, ještě. Ajko, a pozbírej všechny penízky pozbírej. Ještě, sbírej penízky, jo. Úplně všechny prachy. To je ono. Ty už máš, ukáž, kolik jich máš, hodně? Ty kráso, nula. Ale nevadí. Jaký přerostlý. A ty jsi maminka, Arianko. Mami, žrát, já chci žrát, dej mi jídlo, bylka, čílánky, KFCčko, dělaj, okrmě. Koukej, nejsou zrcadla, ty máš ráda zrcadla? No. A koukej, kolik je tady Arianka. Ukáž, co prosím? Proč jsou všude Arianky? Jak se to stalo, tohle? Jak to nechápe? Jedna Stáňa, druhá Stáňa, třetí Stáňa, čtvrtá Stáňa, pátá Stáňa. Ty ho držíš, já ho zabijem, ty ho utržíš. Co? To nebylo o mě, doufám. Je, konečně člověk, který mi rozumí. A to je divný, jak se vidíš ze stran. Tak co se děje, holky? Kde máte padák? Nemám. Jste zapomněli doma padák? Já.
Ajka se ztratila v oblacích. Kámo, já jsem asi zdechl. Bolí to, co? To bolí. Fuh. Ale. Já vím, že máš hlad, ale... Šikulka. Sežereme tě! Ne! Co se stalo, kámo? Ty se slekla zrcadla. Sebe se slekla. Jo. Tady. Ty jsi myslela, že je to kdo? Já jsem myslela, že se tam dá projít. Ne, to musíš z druhé strany. Z druhé strany? Ona tam vlezla. Jo, ono je to takhle šikmo. Už vidím, kde je to zrcadlo. Mami, pojď. Já nemůžu. Strašně. Mami, pojď. Maminka je v pohodě, mami, jo? Pojď. To je pěkný ovoce, co bych si tak mohl dát tady. Mňámky. Ježiši, fú, já jsem se zlekl, co je to za druh ovoce? Kde máš nohy? Ovoce nohy nemá. Udělej tohle. Chrta. Udělej chrta. Chrta udělej. Prosím. To je ono? Ukaž. Chrt. No, to by mohlo být. Tak, dámy a pánové, rád jsem vás viděl. Tohle nerozdejchaj. Tobě se to líbilo, to psycho. Co to je? Ajko, usměv. Tam je máma v zrcadle. To nechápu, jak se to stalo. Co to bylo? Zrcadlo zahejbe. Co to bylo? Utíkej. Utíkej. Dobrý, stačí. Ty půjdeš ještě domů. Ona by zdrhla domů, já ji znám. Co? Ona jí baví lekat. Ahoj lidi, zdravím vás na tomhle kanále. Koukej, on dolů. A kliky, pojď, a kliky. Pojď, kliky, a dřepy. Jo! Tohle funguje jak? Takhle, tady, tady jako on se kouká. Jo, jak Mona Lisa. Ale takhle Mona Lisa neotáčí hlavou teda. Ne, ale ono, protože on je jako do hloubky udělá. Jo, to je masakr lidi. Takže jde nám u tuhle fotku a jdem na ní. Už, tak to bude nějaký těžký ale. Tady někdo zřádila a utrhnul kus obrazu. Nebyla jsi to ty náhodou? Ne. Ty jsi to byla. Ne. To jsou přemety dopředu z klobouku do klobouku. Hezký flip děláš, kámo, šikula. Mami! Ajko, zachraň mámu! Tak tohle je těžký tlak. Stáňo, jsi v pohodě? Ovládá tě čaroděj. Doktor Strange. Doktor Strange mě ovládá. Pomoc! Nebo ne? Ne, ty ovládáš jeho. Ježišmarja, Stáňo, to je příšerný. Ajka tam jde taky? Na vajíčko? To je vtipný. Ahoj Ajko, já jsem vajíčka. Přežeru tě, moc jsem. Tohle je Spider Ariánka, lidi. Spider Ariánka, ona stojí na stropě. Co jsi to žrala v těhotenství, Stáňo? Čarodějnický bambule. Bobule? Co? Bambule. Hrach a čočku. Čočku. Aha, tak už chápu, to má po tobě. Hele, celý for lidi je v tom, že když se teď koukne na Stáňu, tak je všechno otočený, jo, chápete to? Aha, pomoc, Aňko, padáme na podlahu, my nechce na podlahu, drž se. Baletka? Baletka Ariánka! Ty máš rozsah! To je neskutečný! Takhle musí máma, jo? Aha! Ukaž mami, jak musíš? No ale nohy máš furt na místě. Oni vědí, co mají dělat. Nohy vědí, co mají dělat. Co, ty nafukuješ obraz? Ještě pojď, ještě. No šikulka. Tak takhle. Takže ty se směješ návštěvníkům, kteří stají dělají ksichty do zrcadla. No,
prostě tady to nemůžeš stát a čekat, až přijde, pojď sem na zavřít. No, tak čekat, až někdo přijde, no úplně se mu vysmát. To je tak skrytá kamera prostě. Přišlo. Ty vylejváš vodu z obrázku? Je to těžké, by moře, tak bych ho chtěla udělat tady. Hustě. Takhle vidíš slona, viď? No. Je to slon. Jo, je. Takhle vidím... Pštros. To je pštros, já myslím, že to je dinosaurus nejdřív chvilku. Ne, to je pštros, to tady vidíš. Tady vidím, teď nic. Já tam fakt nic nevidím teď. To je žralo. To vidím, ale že je vzhůru nohama, ne? Teď je žralok na zádech. To je divný tohle. Jo, tak jo. Doufám, že tam zůstaneš na dlouho. Proč? Já potřebuju točit content na TikTok a YouTube. Bez to všichni přežijou. No pak. Právě proto. Pomoc! Teď jsem jenom točil content. Nic víc, za co mě tady uvěznili. Pomoz mi. Pomoz. Tak jako rozlouč se s tatínkem a jdeme. Zahraň mě. Tady, já tady můžu projít? Děkuju za záchranu. Děkuju. Jsem zachráněný, moje dcera mě zachránila. Já bych tě tamhle popravila. Co? Tamhle. Vařej vám dobře v base? Super. O, no Tokio, tobě vařej extrémně dobře teda. A co tobě, Aiko, vaří? Ne. Nevaří ti? Aika zlobí. No a zlobivým vězňům nevařej dobře, to je pravda. Dává mi šlechtický titul, tak. No, tak ty jsi už takový šlechtěnej, že... Je ze mě šlechtic tady. A jako tamhle si kdysi lezla. Močí, čan mega velká číčotkuj zuby má. A Aika se vůbec nebojí číči. Lehněte si, potápí se vám loď. Ahoj, tak jsme na konci videa, my moc doufáme, že se vám tohle z toho videjko líbilo. Tady je to velký a ještě toto moment. A chlupatý videa řekni. Chlupatý jídlo. No, tak jsi to celý skoro řekla za mě. A tady kemp. Tak se mějte hezky. My se s vámi učíme, pozdravujte mámu, jdeme se společně u dalších chlupatých videí. Zveme vás na tady kemp, na workshopy a na náš e-shop. Tak se mějte, čau. Přijďte se podívat do muzea. Jo, přijďte sem, mějte se, čus. Aiko, řekni ahoj.